mám s dětmi si hrát a prolítnout park. Já nejraději si měřím svět, je hračkou, ber ho tak. Jsem zkrátka typ a zvláštní a jak. Slýchám pyšnou mámu svou, já cítím to naopak. Jsem obyčejná holka, všechno zkoumám ze všech stran. A vím, že nás je kopec, napiš, kde tě potkat mám.